Tomáš Hudec, lídr České strany sociálně demokratické v Turnově. Myslím, že by bylo dobré se krátce představit. Dobrý den, vážení spoluobčané města Turnova a okolí. Jmenuji se Tomáš Hudec, je mi 43 let, jsem ženat a mám 9letého syna. Ještě něco ze soukromí, případně z práce zastupitele? Moje záliby jsou rybaření, houbaření a sport celkově. Jinak jsem zastupitel města Turnova, jsem členem sportovní komise, jsem členem městské sportovní dozorčí rady a jsem členem pro udělování ceny obce. Proč by měl volič volit právě sociální demokracii? Sociální demokracii by měl volič volit právě proto, protože sociální demokracie byla vždy jednotná a od začátku volebního období vždy zvedala ruku proti nesprávným rozhodnutím. Já můžu jmenovat například začátky, kdy se zrušilo dětské oddělení, kdy se zrušila porodnice, zrušil se mamograf a v závěru vlastně došlo sloučení vlastně Panochovy nemocnice s Libereckou krajskou nemocnicí. Dále bych chtěl jmenovat vlastně další kontroverzní jednání, kdy vlastně se jednalo o Dům přírody, kde město vlastně mělo dotovat cizí subjekt 200 tisíci vlastně ročně po dobu 10 let. Pak bych chtěl jmenovat ještě další různý vlastně, co tady bylo kontroverzního, což je zdražování vodného, stočného, kde vlastně sociální demokracie navrhla odvolání vlastně předsedy inženýra Hejduka. Pak to bylo další věci, kdy se zdražovaly odpady, zdražoval se daň z nemovitosti a tak dále. Já musím říct, že prostě sociální demokracie hájila vždy zájmy občana a jejich peněženku. A samozřejmě to, co vy chcete, tak najdou lidé ve vašem volebním programu. Přesně tak, lidé to najdou v našem programu, který vlastně se dostane lidem do schránek vlastně týden před volbami. S jakým výsledkem budete spokojeni? No, s výsledkem budeme spokojeni, když získáme aspoň ty 3 mandáty, ale když dostaneme ty 4 původní, které máme, tak bychom byli za to rádi.